Dovolte mi představit navazující magisterský studijní program specializace ve zdravotnictví, obor fyzioterapie. Jedná se o dvouletý navazující magisterský studijní program, jehož absolventi získají titul magistr. Studium je tedy určeno pro studenty, kteří absolvovali bakalářské studium ve studijním programu fyzioterapie nebo léčebná rehabilitace a fyzioterapie. Pro jaké uchazeče je vhodný? Určitě pro ty, kteří již mají nějakou zkušenost s podporou zdraví pacientů, zejména s poruchami pohybového aparátu. Dále pro ty, kteří jsou rozhodnuti pomáhat druhým, hledat cesty, kterými se vrátí zpátky do svého běžného života a musí být trpěliví, ale také fyzicky a psychicky zdatní a odolní. V průběhu studia musíte zvládnout přípravu diplomové práce. V rámci této diplomové práce očekáváme, že budete zpracovávat nějaký vědecký projektový plán, ve kterém se zaměříte na řešení problému s pohybovou aktivitou, například pacientů s onemocněním srdce. Na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity je také možnost, aby studenti navazujícího magisterského studia vycestovali na zahraniční stáže. Praktická výuka probíhá jak v simulačních prostorách, tak v klinické praxi, vždy pod vedením mentora, tedy další zkušené osoby, která studenty učí, jak správně postupovat tak, aby pacientovi maximálně pomohli. V rámci navazujícího magisterského studia je předpoklad, že budete dále pokračovat v doktorském studiu, pokud nepůjdete přímo do klinické praxe, anebo i v rámci klinické praxe můžete dále studovat doktorské studium. Věřím, že po zvážení všech okolností se stanete studenty Lékařské fakulty Masarykovy univerzity a těším se na vás. Ahoj, jmenuji se Hana Krátká, jsem ze Žďáru nad Sázavou a na naší lékařské fakultě jsem vystudovala bakalářský program fyzioterapie. Nyní jsem v pátém ročníku navazujícího magisterského studia. Při výběru vysoké školy pro mě bylo důležité, aby univerzita nabízela právě i navazující magisterský program. Masarykova univerzita a Brno pro mě byly nejsympatičtější. Od lékařské fakulty jsem očekávala získání kvalitních a komplexních informací na poli zdravotnictví. Odjakživa mě bavil sport, přírodní vědy a bylo mi blízké pomáhat druhým lidem, což fyzioterapie všechno spojuje dohromady. Samozřejmě jsem si před nástupem do prvního ročníku nebyla jistá, zdali je to pro mě to pravé, ale během studie jsem si tento krásný obor víc než zamilovala. Na magistra jsem chtěla pokračovat, protože mě baví studium, chtěla jsem si rozšířit své znalosti a praktické dovednosti. Lékařská fakulta nabízí nám studentům získání širokých informací z klinických oborů, na kterých poté můžeme stavět v naší odborné praxi. Magistr je i o osobním přístupu a zodpovědnosti. Velmi motivující pro mě byly vždy činnosti navíc, které naše Alma Mater a Brno nabízejí. Ať už o odborné semináře pořádané lékařskou fakultou, workshopy, kurzy, fyziokafé anebo dobrovolnická činnost v oboru. Výhodou pro mě byl malý přátelský kolektiv. Všichni studenti se známe jménem a pamatují si nás i vyučující. Přístup lékařů a fyzioterapeutů pro mě byl velmi inspirující, ať už přímo k pacientům anebo nám studentům. Nezapomenutelné jsou pro mě okamžiky vděčnosti pacientů, ať už těch malých, když vymyslíte, že jim na hlavu začnete házet měkký míč a oni mohou hlavičkovat, anebo starších vděčných za to, že se s vaší pomocí mohou opět projít. Fyzioterapie nabízí široké uplatnění a mně se zatím líbí mnoho směrů, tak jsem sama zvědavá, kam se nakonec vydám.